Tak jo, teď vám řeknu, proč jsem do toho šel. V tomhle se vždycky rodily geniální nápady, jako třeba postavit auto na vodu, anebo robota, co zpívá š. Ale člověk potřebuje zázemí, materiál a peníze a taky samo sebou ty správní lidi, co by ho vedli. Prostě chtěl jsem studovat něco konkrétního, hmatatelného, prostě nějaký konkrétní technický obory, který svět bude potřebovat vždycky. No, a já to našel. Báňská v Ostravě. Tvoří mě. Každý den tady potkávám lidi, kteří už něco dokázali. Mám přístup k velkým projektům, do laboratoří, k super počítači a taky ke krásným holkám. Takže já už jsem prakticky za vodou. Jestli fakt chceš k něčemu být a jestli máš vůli a jestli máš drive, staň se nositelem naší DNA. Vysoká škola Báňská, Technická univerzita Ostrava. Utvoří tě.